Někteří se o tom dověděli na poslední chvíli včera, ale našli si ten čas a přišli tedy jak společně oslavit to, proč tady vůbec jsme dnešní svátek a to, že náš Davidek se narodil a dnešním spolu jsme ho přivedli k Pánu Bohu, protože věříme, že to je asi to nejlepší, co můžeme jako věřící rodiče udělat. A věříme, že tak, jak by je napsáno Davidovi, že to je muž Božího, podle Božího srdce, to je důvod, proč jsme to jméno udali. Protože to je strašně naše modlitba, aby náš David byl takový. A jestli můžu vás prosit, všechny, kdo si bude na nás vzpomínat, i když budeme zase na Ukrajině, prosíme, modlete se za nás, za naše děti, aby opravdu byli nejenom ten kluk, ale i ty naše holky, aby se vždycky drželi Pana Ježíše, protože pro nás to je asi to nejdůležitější, co může být. A tak jsme rádi, že jste přišli ten vzácný moment si s náma nějak užít nebo strávit. A myslím, že děcka už chtějí jíst, už čekají u stolu. Tak jestli si chcete někdo vyfotit to, co tam jenom z toho, dělejte to hned, protože už to budeme otevírat. A jenom ještě porotnu, ten jeden z těch dortů, tady blíž Haničce, udělala moje Hanička. Je to bezlepkové a dělá to společně s mojí tetou, tam sedí. Takže potom určitě ochutnejte. A ještě poslední věc, před modlitbou. My máme takový